Demonstraci fyzikálního a chemického děje uměděného materiálu budeme potřebovat tyto pomůcky. Chemické kleště, kahan a zapalovač. A materiál měď. Působením vnější síly na měděný drát došlo k trvalé deformaci materiálu. Jedná se o fyzikální děj. Měď uchopíme do chemických kleští a zahříváme nad lihovým kahanem. Materiál nemění tvar. Po vyjmutí z plamene je vidět, že materiál mění pouze barvu a že je pokryt černou vrstvou oxidu měďnatého. Jedná se o chemický děj. Tento chemický děj vyjadřuje následující rovnice. Ze 2 molů mědi a 1 molu kyslíku vznikají 2 moly oxidu měďnatého. K demonstraci fyzikálního a chemického děje, tentokrát u hořčíku, budeme opět potřebovat tyto pomůcky. Chemické kleště, lihový kahan a zapalovač. A jako chemikálie nám poslouží tentokrát hořčík. Působením vnější síly na materiál došlo k rozlomení hořčíkové hobliny. Jedná se o fyzikální děj. Hořčíkové hobliny uchopíme do chemických kleští a zahříváme v plamení lihového kahanu. Hořčík poměrně brzy jasně vzplane a v tento okamžik dochází k přeměně hořčíku na jinou látku, v tomto případě na oxid hořečnatý. Jedná se o chemický děj. Tento chemický děj vyjadřuje následující rovnice. Ze 2 molů hořčíku a 1 molu kyslíku vznikají 2 moly oxidu hořečnatého. Obecně říkáme, že u fyzikálních dějů se nemění vlastnosti materiálu, čili že kromě změny tvaru materiálu nepozorujeme žádnou další změnu. Naopak u chemických dějů říkáme, že se vlastnosti materiálu mění, neboť dochází ke vzniku látek nových.